Ahoj, čau, čau, lidi, mé jméno je Tobin TV a já vás vítám u nového videa a dneska to bude to nebo to. A jinak předem se chci omluvit za ozvěnu, protože jsem v takovém studiu, kde je prostě ozvěna a tak. Každopádně psal jsem vám, ať mi píšete otázky na Ask, ale prostě vy jste psali mě to nebo to a já jsem to vůbec nechápal. Každopádně Ask na točení taky pár otázek přišlo a takže dneska dáme to nebo to a já to budu zdržovat a pustíme se rovnou na to. Jako první to máme bagr nebo unicorn. No jasně, že unicorn. Dancing on rainbow. Tak jo, jako druhou tu máme Marvel nebo DC a určitě Marvel, protože Spider-Man. Ne, tyhle to už je starý, tyhle to je pokrání. Tak jo, jako třetí tu máme Barcelona nebo Real. Určitě Barcelona, protože Real se to zahrabat. Tak jo, jako čtvrtý tu máme česká nebo zahraniční YouTube scéna. To je hodně těžký. To jsem dal dokonce i do Asku. Takže podle mě, já koukám na oboje, zahraniční jsou ty vyspělejší, prostě jako ty, že Česko jsou takový ty. Ale radši mám tu českou YouTube scénu, protože jim více rozumím než nějakým těm, dejme tomu, Španělům. Jako pátý tu máme Fatty Pillow nebo Jirka Král. Já osobně už od 7 let koukám hodně na Jirku Krále, Fatty mě zase tak nebere, ale má dost tipný ty pečeho, což je hustý. A to je wow! Jako šestý tu máme kokain nebo tráva. No to je hodně, hodně těžký, protože mám radši kokain. Tak jo, jako sedmou tu máme Čína nebo Rusko. To je hodně těžký. Ale určitě Čína, protože Čing Čong. Nebojte, já fakt nejsem netardovaný, to jenom ze mě dělá něco takového. Ale určitě bych si vybral Čínu, protože Čína je podle mě lepší. A ne, prostě lepší jak Rusko, tam je Putin, ty vole. Vaďák. Ne, to nebyla urážka, sorry. Tak jo, jako poslední tu máme blondýny nebo brunety. U mě to tak ani moc, u mě je to celkem jedno, protože já mám rád oboje, jo. A musím být hezky. Hej, já se fakt choval na těch videích jak kreta. Já něco mě normálně, těma ve škole se choval úplně normálně. A na videích prostě retard. Nevím, co se mluví, prostě před kamerou prostě. Tak jo, já doufám, že se vám to video aspoň trochu líbilo, pokud ano, dejte like, odběr a nezapomeňte sdílet. A já se s vámi budu loučit u dalšího videa nebo ve streamu. Čus! To bylo moc divný.